Čau lidi, já vás dneska zdravím u našeho dalšího let's playe a dneska tu mám hru Global Agenda. No, tak, co to vlastně je za hru, jako možná jste o tom slyšeli, neslyšeli. Tak je to taky takové RPGčko, akorát že z moderní doby. Je to multiplayer, takže si určitě dobře zapaříte. Zase zvolení charakterů tady má... pardon. Charakterů jako v jiných hrách multiplayerových. Hra mě docela zaujala tím, že je to vlastně z moderní doby, protože mě už přestávaly bavit různé ty středověké. A tohle mi přišlo jakože docela originální a co víc je tahle hra zadarmo. Já to mám na nejnižší požadavky, aby mě, no někdy se to prostě sekne. Aby se mě to nesekalo. Já hraju, tady tu máte Raycon Gear, teda Raycon. Tady je jenom obchod s Gearem, tady. Tak na co se dneska podíváme, tak vlastně jak se hra ovládá, co vlastně ve hře je a vlastně zhodnocení celé hry. Tak teď se půjdeme podívat vlastně tady potom, jak to tady všude vypadá. Kdyby se vám nelíbila grafika, tak to je prostě mojím počítačem, já nemám nějak silný počítač. Takže určitě to bude i na slabších počítačích, tahle hra. Doporučuju, jakože hraju ji teprve druhý den a docela mě ta hra baví. Tak, se tady porozhlédneme. Máme tu plno obchodů jako v každých hrách. Než se tady zorientujete. O, tady nám zatančí, to musíte se podívat, to je úplně husté jako. Tady mám Petcraft. Jinak jak jste si mohli všimnout, mám úplně hustý oblek. Tady to je druhá věc, co se mi strašně líbí tady na té hře, tak to je, že jsou tady takové prostě moderní obleky. Navíc si ty obleky můžete vybarvit, když si koupíte die. Teď jsou ostatní hráči level 50. 50, tenhle vypadá drsnej. Jinak na začátku si vytvoříte vlastně svůj charakter. Jakožto mu uděláte obličej, potom postavu. Tady jsou die. Tady si to můžeme koupit. A to je prozatím všechno, tak my se teďka půjdeme podívat ven, pokud to najdu. Omlouvám se, ale prostě já... Tady to je, transport. Našel jsem to, já zase tak blbej nejsem. Tady máme našeho šéfa tady u toho. Hned vám ho ukážu. To se mi moc nelíbí na téhle hře, já si to asi potom časem přenastavím, že musíte mačkat protože je to v takovém blbém místě na klávesnici. No, vypadá drsně, že? To je náš šéf. To je všechno, u nich dostáváte různé questy a tak dál. Tak se vlastně půjdeme podívat ven, anebo se potom půjdeme v virtuální reality podívat, že si můžeme nacvičit boj. Venku se nám to bude trochu sekat, já to skipnu. Tak, už jsme venku a co tady vlastně budeme dělat? Se ptáte asi, no. Tak vlastně celý ten příběh je, že vlastně naše planeta Země je jakože taková hodně poničená a vládnou tu stroje. Nebo já jsem to nějak jakože moc nepochopil, ale pochopil jsem z toho příběhu jakože tu vládnou stroje nebo něco takového. A že my jsme vlastně jakože už to vypadalo z toho názvu, že jsme vlastně agenti nebo něco takového. Tak co jste si teďka už mohli všimnout, takže máme jetpack. Ten už dostaneme hned od začátku v tutoriálu. A potom co tu máme? Meč, moderní super meč, úplně hustý nářez. Dá se to kombit, potom je tu tady takový štít. Jo a dávejte si pozor, neplatí to na střely, jak by se někdy mohlo zdát.
Já jsem to musel skipnout trošičku, se mi to laglo. A už padáme, já mám skill. Když padám, tak mi to nic neudělá, což je poměrně dobrý skill, protože tady se to hodně hodí. A jako v každé hře tady máte inventář, a potom status takhle, já vypadám takhle úžasně, že jo, je to super, taky si myslím. A tady jsou moje skilly. Infiltrace, marksman, balanced. No, co tu máme dál, tak to jsou equipment. Tady si vlastně kliknete na jednotlivé zbraně a už si tam jenom potom dáváte věci. Tohle by mě zajímalo, co to je, takže bychom to mohli vyzkoušet. Tak, už to mám na sobě. Už se mi to, musí se to všechno naběhnout znovu, to mě docela rozčuluje. Ale jinak tady mám potom armor, to vypadá takhle. A tady jsou potom jednotlivé části na brnění. Tady mám Black. Jenom když tak byste to chtěli změnit, tak kliknete tak a jsem celý černý. Tak a jsem celý černý. To je prostě hustý nářez. Ohledně toho, ty barvy tady mají moc pěkné, mně se líbí takové zářivé, hodně světelkující barvy. Tak budeme dneska černí ninjové. Ta katana je taky dobře udělaná a pořád to tak bzučí, jestli to slyšíte. Otravný zvuk, tak to přepnu. Bychom mohli dělat nějaký úkol, když to takhle probíráme. Ale ne, teďka ne. Teďka nebudeme dělat úkol. Teďka... tam je. Tak nic. Tak se zrychlíme a poletíme tam nahoru. Tak tam nevyletíme. Taky ne, jak to? Nabijem se do plna a pokusíme se tam teda vyletět jakož to. Do toho, to dáš. Ti věřím. Seš borec. Elka Sniper. To nebudeme pokoušet, protože je docela dobrý. Já jsem jako taky sniper, ale jsou místa, kam ta sniperka už potom nedostřelí. No vidíte, jednu mu to ubralo. Tady to ubere třeba 724. Na menší vzdálenost. Tak. Já vím, že se ti to možná nelíbí, ale... Zahebni! Já jsem uhnul. Zahebni! Chudák, on umřel. Ježiš, to je lemrouš. My jsme zabili snipera, vidíte, jak jsme dobří, jakože. Musíte si dát trochu nadstřel. Teda před něho. Nadstřel. To říkám trošku kravinu, ale to nevadí. Protože ta kulka tam nedoletí hnedka. Pěkné, moc pěkné. Jinak tam nahoře v levém horním rohu mám moje jméno. To zelené je život a to tmavě modré to jsou expy. Už utíká. Oni když mají málo života, tak utíkají. Jsou to prostě strabové. Ježišmarja. To je náš zuřivec. Podívejte, jak zuří. Což já vím, nedohodíš tu. Nedohodíš tu. Ta snajperka moc na něho nepůsobí. Ježíš, už zhebni.
Umři. Povídám, umři. Umři. Ještě jedna. Jestli neumřeš, tak tě vlastnoručně zabiju. Ha. Už jsem tě zabil. Tam je. Kanar Scout. Jejda. Vedle. To nejde moc dobře předpovídat. A teď to dostal chudák. A teďka vám ukážu něco, co se mi taky líbí ještě. Že ne hned si vás všichni všimnou. Že stačí, když k ním jdete ze zadu a nevšimnou si vás. Se zneviditelníme. Hop, dolů. Pum. Je, tam je sniper. Tak už jsem ho pokosil. Tady další, a ne. A jakože jste nic neviděli, já jsem neumřel přece, no ne, já jsem vůbec neumřel. No jakože to vůbec, to by mě ani nenapadlo umřít, já jsem neumřel, já jsem se jenom tady spavnul. Možná pro vás tahle hra nebude tak záživná jako pro mě, ale určitě doporučuju, jestli chcete nějakou změnu od takových těch středověkých multiplayer her, tak je určitě dobré vyzkoušet tady tu hru, protože je zadarmo a na Steamu je zadarmo. Si můžete klidně stáhnout. Já s tím vůbec nemám problém s tou hrou. To je náš. A dobře drží ten meč, to se mi líbí, jako pravý ninja, jako. Plně. Někdy se mi při tom skoku to trošku lagne, ale to nevadí. Tady máme nějaký úkol, tak si ho uděláme. Zajímavé. Gečkem se čekají úkoly. Tak jdem teda tam. Nejvíce peněz dostává, nejvíce expu a vlastně peníze se dostávají jenom z questů, takže musíte dělat questy. Jinak je to expení úmorné a strašně pomalé. V neviditelnosti jsme rychlejší, takže poběžíme v neviditelnosti. Vypadá to trošku směšné. Směšně, já vím, ale co? Jinak takhle je to jako velký kápo, když takhle běží. Krajina je tu taková měsíční, by se dalo říct. Ale jsme to pořád na planetě Zemi, akorát že v budoucnosti. Padáme. Boom. No tak jdeme. Jdeme, co nám ukážeš? Vypadáš tak směšně, chudáku. Ale není to chudák, ale velký borec. Protože má jetpack, jako a já každého, kdo má jetpack, uznávám. To dáš? Věř si. Jo. Se bojím, že tady na mě vyleze taková
Mina. Kurník, Ježišmarja. Pitomé miny. Ují. Vidíte? Teď jsem se superně chytnul. Teď to bylo úplná super akce. To nemám rád. To jsou takový pavouci elektroničtí. Střelám se dá vyhýbat, takže buďte v klidu. Zmačkneme R a uzdravíme se. A můžeme zkusit tu 7. Tak to je borec, to jsem netušil, že to jde udělat takovej klon. Dokud neumře, to je dobrá věc, to je dobrá. Toto nemám rád, to jsou takové výbušné, pitomé potvory. Přijdou k vám a vybouchnou. No, je to prostě hnus. Depax, chceš umřít? Ne, já nechci umřít, jsem ještě moc mladý. Šitka jedna. Vydávají hnusné zvuky. Zhebni. Tak. A dostali jsme Mechanical Head. A letíme. Leď. Takže takový malý koutek ze zabíjení. Co pak tu máme dál? Tak. To mě prostě zaujalo úplně ten klon. Můj klon. Decoy. Zabij ho, to dáš. Dáš, povzbuzujte se mnou, to dáš. Pohni, jinak umřeš. Dělá vůbec on něco? Nebo jenom odlákává pozornost? Tak. Chudáček. Taky, aby takového nemilosrdného snajpera jako já, aby pohledal. To byla headka, aspoň si to myslím. Mrtvá. Chudák. Mrtvá říkám, normálně jakože mrtvá. Ne mrtvej, ale mrtvá. Mrtvá. To jsou určitě holky, víte. Proč jsi tak pitomně pomalu? Tak a má to v zádech. Jupi, poskočíme si. Jupi. To je superka jako. To je parádička tohle. Nazdar, kámo, jak se máš? Jak ti jde služba? Já taky si myslím, že je to takové otravné. On mě našel. On mě našel, to je tak roztomilé. Tady je můj klon. Proč je stříbrnej? Tak jdi pakouši. Už po něm šel nebo jak? Jako co dělá? On už umřel? Jo, to byl pěkný kill. Potom můžete jít do té... Ne, vypál ode mě. Ne, další. Au. Utíkej.
Jestli chceš žít, tak musíš utíkat. A nebo letět. Taky si myslíte, že nájde. To doskočí už, když je nízká gravitace. Si nám to trošku lag. Nádherný dopad, kámo, dobře. Jdeme za tím velkým otazníkem, co to asi může znamenat? Že by nějaká záhada. To asi ne, no ale tak to nevadí. Changtao. To je super. Super. Vůbec to nic neudělá, škoda, já jsem tě chtěl zabít. To jako hoří, nebo co to dělá? Myslím, že se to dá zničit. To je škoda. Co tady můžeme u tohohle robit? Taká vyholená palica. Pardon, že to říkám, ale je to pravda. Co tady s tím otazníčkem jako nad palkou? Tak si to přečtete. Medium security, high security, maximum security, ultra max security, double agent, agent, double agent. Takže tohle se nám otevře až od levelu 18. Potom tu máme až od levelu 25. Potom tam máme od levelu 30. To je město, to je určitě zajímavé. To nevím ani co je. Tak co bude jako? Omlouvám se, já jsem prostě dlouho let's play nedělal, tak jsem trošku to bylo dneska nudnější, ale to doufám prominete. A tohle bude vlastně moje první video na účtu Grass.cz HD. Já jsem s tím měl nějak tam problémy, že mi to tam něco nechtěl pustit. A tak jsem si udělal nový. Tak, jo, se tady s váma dneska loučím a s mojí epickou postavou, která je určitě super. Tak, čaute lidi a doufám, že se uvidíme u našeho dalšího let's playe na nějakou další hru. Čaute!